Jako kluka mě fascinovaly skameňaliny, protože nejen dinosauři byli velkou motivací, velkým vzorem, ale veškeré skameňaliny byly velice zajímavé. A když jsem se potom dozvěděl, že jedním z největších sběratelů skameňalin, který to dělal opravdu na profesionální úrovni, byl pan Joachim Barant, který pracoval vlastně v České republice, a jeho sběry trilobitů, a nejen trilobitů, jsou známy po celém světě, tak se mi to zdálo hrozně pěkné a zajímavé a přál jsem si taky hledat a nacházet takové zajímavé skameněliny nebo minerály přímo v terénu, přímo v přírodě. Moje první setkání s vědou bylo nejspíše v souvislosti s mým zájmem o přírodní vědy. Už jako dítě jsem se zajímal zejména o zvířátka různá, o kytičky. No a při té příležitosti jsem nejspíše narazil, aniž bych si to nějak pořádně uvědomoval, na vědecké studium přírodních věd. Pilný jsem určitě nebyl jako student, spíše jsem se zajímal o to, co mě bavilo, a co mě nebavilo, tak jsem se snažil tak nějak zvládnout, jak už to asi u mnoha studentů bývá, ale ta vysoká škola mě opravdu už potom začala bavit. Měl jsem takovou možná idealistickou představu o tom, že geolog je vlastně stále na cestách, stále v terénu. Ta myšlenka se mi hrozně líbila a musím říct, že se mi naštěstí i částečně splnila. Opravdu jsem během své profesní kariéry navštívil několik zajímavých zemí a považuji to za velké štěstí, že se mi toto povedlo. Velkým plusem pro dnešní studenty je při studiu techniky možnost dalšího uplatnění. Je zřejmé, že studenti, kteří vystudovali technické školy, mají daleko větší šanci najít uplatnění po ukončení studia než studenti jiných oborů, protože o ty techniky je stále poměrně velký zájem. Popularizace pro mě byla příležitostí, jak skloubit ten profesní zájem s mým do jisté míry koníčkem, a tím je práce s lidmi a komunikace s lidmi. Mezi velice oblíbená témata patří pochopitelně témata cestovatelská. Při svých cestách profesních jsem navštívil některé exotické kraje, takže například povídání o východní Africe, o Somálsku patří mezi atraktivní přednášky, o minerálech, o studiu fyzikálních vlastností hornin. To je přednáška odbornější, ta je vhodná spíše pro střední školy nebo pro pedagogy. Geologie jako obor se popularizuje poměrně dobře, si myslím, protože je tam spoustu zajímavých věcí, abych tak řekl, na ukazování. Skameněliny, minerály, horniny jsou určitě atraktivní, barevné, dá se s nimi ukázat hodně zajímavých věcí. Mezi mé koníčky patří herpetologie, což je nauka o obojživelnicích a plazech, a mě zajímá chov a výzkum afrických gekončíků, což jsou takoví ještěři, kteří žijí mimo jiné i v Africe a jsou velice zajímaví teraristi, je možná budou znát z terárií. Zajímám se o fotografování a s tím souvisí můj, řekněme, další koníček, a tím je cestování.